Bolaticích se žáci 9. ročníku loučili se svou základní školou. Tak my jsme se dneska po 9 letech zloučili s našimi deváťáky. A loučilo se jich celkem 55 a musím říct, že opravdu šikovných lidí a já doufám, že jsme je velice dobře připravili do budoucího života i studiu na střední škole, případně práci. Tak jako v září vítají nejstarší žáci prvňáčky, tak tentokrát se ti nejmladší přišli rozloučit s deváťáky. Sešli bychom se rádi, ale vy už vlastní cestu máte, po které se brzy vydáte. K elegantním slečnám a pánům promlouval ředitel školy, posléze i starosta obce. Na pódium předstupovali jednotliví žáci, kteří reprezentovali školu nebo si zasloužili pochvaly v soutěžích mnoha oborů. Přítomní si vždy vyslechli dosažené úspěchy svých spolužáků a podle hlasité podpory bylo znát, že jsou to nejen spolužáci, ale i přátelé. Žáci byli opravdu šikovní, nejen ve sportovních soutěžích, kde se letos opravdu asi historicky nejvíce dařilo, ale i ve vědomostních soutěžích, soutěži třeba mladého zdravotníka byli velice úspěšní a hlavně byli velice nápomocní a měli jsme s nich pocit, že je pro ně vzdělání důležité. Dnešním deváťákům končí jejich povinná základní 9letá docházka a samozřejmě pro všechny je to takový malý zlom v životě, protože odcházejí do dalších škol středních i učilišť a rozprchnou se po celém našem kraji. A přestože tady měli velká přátelství, tak věřím, že ta přátelství vydrží i po tom, co se rozejdou do jiných škol a moc jim přeji, aby se jim dařilo na těch dalších školách, aby tam byli stejně úspěšní jako u nás na základní škole. Také jim přeji, aby tam našli nové kamarády a nové kamarádky, které budou provádět tím dalším životem. A také jim přeji, aby se potom správně rozhodli pro své úplné budoucí povolání, protože věřím, že řada z nich bude studovat i vysoké školy, tak také budu na ně moc myslet, ať si vyberou tu správnou vysokou školu, která jim najde takové zaměstnání, které je naplní po celý jejich budoucí život. Současně s pochvalami bylo předáváno poslední vysvědčení 55 žákům z Bolatické školy. Následovaly gratulace a osobní přání do dalších studentských a učňovských let. Já děkuju jak jim, tak samozřejmě jejich rodičům i prarodičům a taky všem svým kolegům, kteří se podíleli na vlastně vzdělání a výchově našich deváťáků. A moc jim všem děkuju za výbornou reprezentaci obce Bolatice i školy. Stejně jako bych chtěl poděkovat i rodičům, protože bez rodičů by škola nefungovala, protože to je taková symbioza škola, rodina, děti. A pokud ta vzájemná spolupráce funguje, tak i ta výchova a vzdělání funguje mnohem lépe. Také bych chtěl poděkovat všem pedagogům za jejich velmi vysokou a kvalitní práci. Protože to, jak žáci dosahovali vynikajících výsledků na sportovním poli i na odborném poli soutěží, to jenom dokazuje to, že vedli své žáky velmi dobře. A moc jim za to děkuju. Hosté v sále se pobavili i u videoprojekce, která připomněla zajímavé okamžiky provázející žáky během školní docházky. Tyto slavnostní okamžiky zůstanou navždy v myslích žáků jako milá tečka domovské školy. Tak já bych jim samozřejmě popřál to obligátní všechno nejlepší a v tom se skrývá úplně všechno. Takže aby se jim dařilo, aby zůstávali zdraví a aby dělali, co je baví. Z Bolatic, Radana Doležilová. A holky, a když budou mít všechno splněno, popřáno.